Čau, tady CZ2 Zmar a já vás vítám u dalšího videa. A dneska si zahrajeme trošku, nebo poslechneme si trošku písničky, protože jsem si koupil studentskou pečeť. A bych se na to mohl pustit, mě to docela zajímá. Jestli to vůbec umí hrát. A už to skenuje, dáme přehrát. Opravdu to umí hrát. Hustý, takže ona to fakt hraje, takže je to fakt hustý a já si můžu pochutnat na tu čokošce. A uvidíme se u dalšího videa a čau.